první prosincovou neděli se v Poličné uskutečnilo setkání seniorů s vedením obce. Více než 120 dříve narozeným přišli v úvodu zaspívat a zatančit děti z místní mateřské školy. Přátelské posezení se uskutečnilo v nově opraveném sále Hostince u Slunce. Naposledy tady bylo divadlo v roce 1951. Od té doby to bylo prostě zavřené, popřípadě tady byly různé sklady. Novotou svítící sál ale není zdaleka jedinou investicí, kterou obec v roce 2016 uskutečnila. Prezentace připomenula ty největší z nich. Mám přehled o těch akcích, které se udělaly v Poličné, a to bychom nikdy předtím jako nezískali. Náš pan starosta a vůbec jako to celé zastupitelstvo je úžasné. Radost z aktivity obce má i nejstarší občanka, 90-letá Aneška Capilová. Jak se Poličná změnila? Strašně moc. Strašně moc. Udělali tu kus práce. Tady bylo třeba už toho sálu. Tady neměli kde lidi jít. Opravdu kus práce je tu udělané. Naše setkání se uskutečnilo hlavně proto, abychom se sešli s těmito lidmi, protože s některými se nevidíme celý rok a jsme rádi, když se tady sejdeme, povykládáme si, řekneme, co jsme udělali, oni nám řeknou, co máme dělat dál. Co podle vás bylo nejtěžší? Já si myslím, že není nic těžkého, jako kdo se bojí, víte, jak se to říká na Valašsku, nemůžu to říkat do televize naplno. A my se teda nebojíme, tak proto se nám daří docela, myslím si, plnit ty naše představy. Hudební vystoupení a dobrý oběd jen podtrhli příjemnou atmosféru setkání, o které byl mezi seniory velký zájem. My jsme původně si mysleli, že to bude zase něco kolem stovky. Starosta říká, nebude, bude tak 90. Já jsem pro jistotu říkal paní Martě, ať nachystá 120 řízků. Já si myslím, že tady 120 lidí, možná 130 lidí je dneska. A jsem strašně rád, že jsou tady. Co byste chtěl Poličňanům popřát do roku 2017, blíží se konec roku? Hodně zdraví, hodně štěstí, hodně úspěchů a hodně trpělivosti s náma dvěma, ze starostou a se mnou. Tak děkujeme.